Takže dámy a pánové, já vám přeji krásné pondělní dopoledne. Vítám vás na webináři společnosti SkyWorld Community. A ačkoliv nás tady zatím není moc, tak já věřím, že se ostatní lidé k nám přidají a nebo že si nás pak alespoň poslechnou ze záznamu. Jsem ráda, že tady mám Mirka Kuchválka, Lucku Němcovou i Hanku. Přeji krásné dopoledne a opravdu si vážím toho, že jste si našli čas pro to, abyste si poslechli základní prezentaci společnosti SkyWorld Community. Můžete mi prosím jenom na začátek dát nějaký plusíky, nebo jestli mě vidíte, slyšíte, abych si tady nepovídala jenom sama pro sebe. Tak chvilku počkám. Tak zatím nikdo. Věřím, že mě slyšíte. Výborně, Míra vidí i slyší dobře, to jsem moc ráda. Takže jdeme na to. Já bych na začátku ráda řekla, že děkuji, Haní, hezký den, vše OK. Ráda bych řekla, že tahle ta vlastně dopolední prezentace je určená hlavně pro nové začínající investory nebo spolupracovníky společnosti SkyWorld Community a vlastně jsou pro vás připraveny i jiné technické webináře, které většinou běží od 20 hodin. Dneska ve 20 hodin bude mít webinář regionální kurátor Milan Trčka a nebo běží vždycky úterý a čtvrtek webináře pana Solára, ve středu webinář Rudy Weigla, na který vás taky vlastně všechny zvu. Napsala jsem vám tady hnedka na začátek mail pro případné dotazy. Pokud bychom něco nestihli říct, nebojte se napsat mi e-mail nebo mi případně i zavolat, co by vás zajímalo, co byste chtěli, aby jsme si ve webináři říkali, a nebo to, co vám není jasné. Ráda odpovím na každý mail, který dostanu, anebo si na vás udělám čas i po telefonu. Takže pojďme na to. Máme toho dneska docela hodně, abychom toho stihli probrat co nejvíce, abychom se věnovali skutečně tomu, co je potřeba. Takže já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová. Ve společnosti SkyWorld Community jsem od září roku 2016 a jsem za to opravdu velice ráda, protože od té doby vlastně jsme se posunuli někam úplně jinam. Od té doby vlastně jsem se začala specializovat hlavně na tento náš projekt a jsem v tom velmi spokojená. Od září roku 2018 jsem na pozici expert, no a věřím, že tím to nekončí, že se nějak jakým způsobem posuneme i dál. Budeme si dneska vlastně povídat o tom, jakým způsobem je možné změnit a zlepšit dopravu v našem 21. století. Vy tady vidíte vlastně opravdová vozidla, která už jsou vyprojektovaná, která už jsou funkční a máte to na obrázcích proto, abyste viděli, kam se můžeme posunout, co můžeme zlepšit a co vlastně je v našich rukách. Oproti tomu vlastně tady máme obrázek stávající situace. My jsme o tom mluvili i na minulém webináři. Tenhle obrázek jste jistě všichni viděli. Já upřímně smekám před každým, kdo se v tomhle bludišti vyzná, protože to je opravdu nad mé chápání. Je to železniční doprava tak, jak ji známe dnes. Už na první pohled není ekologická, na první pohled nám zabírá spoustu území, které by se jinak dalo využít. A je to něco, co je potřeba do budoucna upravit, změnit, anebo alespoň doplnit o nějaký jiný typ dopravy. Tento obrázek také jistě všichni znáte. Je to Indie a kdo nezažil, ten zřejmě nepochopí. Já na to koukám, jako kdybych spadla z měsíce, protože lidé chodící po kolejích, lidé jezdící nahoře na střechách těch vlaků, je na první pohled vidět, jak je nedostačující tenhle typ dopravy a jak lidé chtějí se dopravit z bodu A do bodu B a nemají jinou možnost, než takto třeba riskovat i své životy, aby se dostali někam trošičku jinam. Už jste jistě
Všichni zůstali někdy viset v nějaké dopravní zácpě, třeba na cestě, já nevím, do Chorvatska, do Itálie. Dáte mi zapravdu, že když na vás paří to sluníčko ze zhora a jste zavření v tom malém prostoru, že to není nic příjemného, ale vsadím se o co chcete, že není nikdo z nás, kdo by zůstal v zácpě 11 dní. Tak jako vlastně trvala tady ta dopravní zácpa v Pekingu, která byla delší než 120 kilometrů. Každý ten človíček, který tam sedí v tom autě, by jistě dal nevím co za to, aby se mohl svést pohodlně, aby se mohl svést komfortně a aby tyhle ty věci nemusel zažívat. Mluvili jsme i o tom, nebo už jste o tom určitě i sami přemýšleli, že současný stav, který máme dneska na silnicích, železnicích, je nedostačující, je nebezpečný, neekologický. Jak vlastně tady vidíte, na silnicích nám ročně umírá 1,5 milionu lidí. Je to ohromné číslo lidí, kteří zemřou naprosto zbytečně a kteří by tady bez toho, aby se děly dopravní nehody, mohli ještě s námi být. Na silnicích nám umře mnohem víc lidí, než třeba ve válkách, které nám vlastně také na světě probíhají, není to nic veselého. Ale doprava je možná mnohem závažnější, co se týká do počtu obětí. 10 milionů lidí ročně nese trvalé následky v důsledku dopravních nehod. Jsou různě postižení, nemocní a jsou to lidé, kteří by, kdyby nesedli v ten nešťastný okamžik do vozidla, mohli být zdraví, ale ten okamžik nezná nikdo z nás a nikdo neví, co se může stát. I to je jeden z důvodů, proč vlastně my budujeme úplně nový dopravní systém, systém, který dokáže všechno změnit a zlepšit. A věřím, že právě proto jste i dneska tady. Tadyhle ten obrázek hovoří sám za sebe. Ti lidé v těch oblacích vlastně škodlivých emisí nejsou téměř vidět. Nosí roušky, nosí je denodenně, nosí je malé děti, staří lidé a tito lidé v těch velkých městech nemají úplně šanci, že se jim to změní. My dneska je to měsíc, co nosíme roušky i v České republice a není nám to příjemné, máme to na obličeji chvíli a nemůžeme v tom dýchat, ale my máme naději na to, že za měsíc už se toho třeba zbavíme, že budeme zase moci volně dýchat, ale lidé žijící ve velkých městech, kde těch emisí mají opravdu hodně, se s tím zžívají na celá dlouhá léta nebo třeba i na celé životy. Tohle je něco, co máme ve svých rukou, abychom třeba pomohli trošičku změnit a já jsem proto vděčná za každého nového člověka, který si o našem projektu něco poslechne. Tady vidíte, jak to máme v dlaních. Jak vlastně i na malém kousíčku půdy, který se nám podaří zachránit, může vyrůst něco nového, něco krásného, něco nadějného. A je to o tom, že když my neškodíme přírodě, tak příroda si sama pomůže. Je to o tom, že i z malého kroku může být něco obrovského a tak je důležitý opravdu každý z vás, který se do projektu přidá. Je důležitý každý z vás, který ho podpoří, promluví s ním nebo promluví o něm s někým dalším. Nic není malé, žádný krok není zanedbatelný. Takže věřme tomu, že se společnými silami i z těch drobných zasazených semínek podaří vypěstovat něco velkého a nádherného. Jaké jsou tedy problémy dnešní dopravy? Máme přetížené dopravní cesty, to je jasné, o tom jsme si povídali. Naše dopravní cesty nejsou bezpečné, ať je to cesta na silnici, na železnici, a nebo i cesta v letadle nebo na lodi. Všechno přináší nějaká svá úskalí a vlastně co se týká toho, abychom mohli sednout do auta a vědět na 100%, že dorazíme do Chorvatska, že dorazíme do Itálie. Člověk, když do toho auta sedá, si nikdy nemůže být 100% jistý.
že znečišťujeme životní prostředí, že máme vysoké nároky na energii v dopravě, to je nám, myslím, všem naprosto jasné. Tady ti pánové změnili svět v dopravě. A změnili svět nejen v dopravě, protože ono všechno souvisí se vším. Změnili celý svět od té doby, co přišli se svým vynálezem. Vidíme tady George Stevensona, vidíme Henry Forda nebo pana Boeinga. Tito muži jsou opravdu velikáni svých dob, přinesli něco, co převrátilo dosavadní vnímání úplně na ruby a udělali velký kus práce. Myslím si, že Henry Ford, když vlastně vynalézal svůj automobil, tak vůbec netušil, do jakých rozměrů se doprava dostane. Mluvím o tom proto, že vlastně lidé stále se vyvíjejí dopředu. Nikdo není, nebo lidstvo není spokojené s tím, když zůstává na jednom místě a vždycky nás něco žene dál a dál. A je potřeba mít mezi námi takové ty osvícené hlavy, lidi, kteří mají vizi, kteří mají cíl a kteří tomu obětují třeba i celý svůj život. My tady tvoříme největší biznis v historii lidstva. To, co dělali pánové Stevenson, Ford i Boeing, vlastně to samé dneska tvoříme i my společně se společností Skyworld Community. Doprava je největší biznis, který tady máme. Můžeme říct, že známe ještě farmacii například, nebo počítače jsou taky ohromným biznisem, ale každý člověk na planetě se potřebuje nějakým způsobem přepravovat, dostat se do zaměstnání, převést zboží. Takže to, co tady budujeme, není na rok, na dva, ale je to opravdu na dlouhou, dlouhou dobu. Jak jsme mluvili vlastně o velkých hlavách minulosti, tak já mám tu čest představit vám opravdu významného vědce, inženýra, který stojí za celou technologií strunné dopravy a tím je pan Anatolij Eduardovič Junický. Je to autor a generální konstruktér strunných technologií, toho, o čem si dneska povídáme. Pan Junický je navíc vedoucím dvou projektů OSN, člen Federace ruské kosmonautiky a člověk, kterého si neskutečně vážím, protože on ví naprosto přesně, co dělá a za čím si jde. Pokud bych měla o nějakém člověku říct, že má ohromnou trpělivost, vizi, cíl, že si jde za svým cílem a překonává jednu překážku za druhou, tak je to právě pan Junický, kterého jsme se všichni rozhodli následovat, všichni, kteří jsme do projektu vstoupili. Naše doprava je takzvaná strunná doprava a vlastně základem celého tohoto projektu je strunná kolejnice. Naše doprava bude na druhé úrovni, nebude jezdit po zemi, nebude zabírat místo a vlastně kolejová vozidla pojedou na těchto strunných kolejnicích. Vy tady vidíte průřez tou strunnou kolejnicí. Vidíte, že je vlastně v ocelovém plášti. Jsou zde natažené vlastně struny z ocelových drátů. A celé je to zalité takovou speciální betonovou směsí, aby to vlastně celé drželo, aby se to nehnulo. A na vrchu té kolejnice je ocelová hlava, kde je naprosto, ale naprosto rovná ta kolejnice. Vidíme v tom průřezu, že je tady i komunikační kanál, tadyhle ten modrý nebo bílý, v kterém je možné mít natažené internetové dráty, telefonní, je možné tam mít napájecí kabely a spoustu dalšího, takže vlastně vedle našich tratí není potřeba, aby se budovaly složité inženýrské sítě. Tady vidíme vlastně i
Naše bezpečnostní zařízení, naše technologie je vlastně odolná vůči přírodním katastrofám, vůči povodním, zemětřesením. A co se týká bezpečnosti, tak zvyšuje bezpečnost pohybu přibližně stonásobně. Máme samozřejmě systém proti vykolejení, který zvyšuje bezpečnost dopravy a náš systém je vysoce odolný i proti teroristickým činům nebo proti vandalismu. Tady vidíme už vlastně reálná vozidla, která jsou certifikovaná, která už jezdí nebo jsou testována v Marinagorce v Ekotechnoparku. A já bych ráda tenhle ten obrázek zdůraznila, protože vidíte oproti těm ostatním, které jsme viděli, ty zácpy, ty nehody, tak tady je vlastně zabezpečena bezpečnost. Jsme na druhé úrovni, vidíme, že vlastně pod našimi tratěmi je možné se proběhnout, nic nás neohrozí. Vidíme, že je možné vlastně vést naše trasy i po vodě, takže jsme schopni vlastně nahradit přístavy tak, jak je známe dodnes. Jsme schopni přizpůsobit se vlastně dopravě ve velkých městech. Tady jsem si na něco klikla, nevím na co. Takže vydržte. Tady vidíte, že je možné, abychom se přizpůsobili dopravě v metropolích světových. A já bych tady ráda řekla, že naším cílem není vystrnadit dopravu tak, jak ji známe, ale naším cílem je zařadit se vlastně do té dopravy mezi ostatní a spolupracovat s tím, že postupně by se nám podařilo měnit tvář našich měst tak, jak je známe, aby nebyly silnice přecpané, abychom nemuseli dýchat ty zplodiny a aby se vlastně všem lidem na zemi trošinku ulevilo. Tady máte další příklad toho, že my jsme schopni vlastně stavět naše trasy, ať je to ve městech nebo na rovinách, ale může to být klidně i kolem klikatící se řeky. My s naší technologií jsme schopni ten terén kopírovat, jsme schopni skutečně ho vést i do výšek a nemusíme vlastně kopat žádné tunely, nemusíme nějak složitě upravovat terén, do kterého se chceme zařadit. Tady máme příklad toho, jak vlastně se lidé snaží tu dopravu vyvíjet a jistě ten most, ta jednokolejka, kterou tady vidíte, byla ve své době přelomová, byla úžasná, nebo i vlastně tady, jak nám ta mašinka jede vlastně v té přírodě. Bylo to určitě přelomové v té době, sklidilo to určitě úspěch a velké ovace, ale v dnešní době je to již překonané. Podívejme se sami na to, kolik betonu je potřeba využít na to, aby se tady ty pilíře a mosty, aby se to celé postavilo, jak náročné to muselo být, jak dlouho muselo trvat, než se to celé vyprojektuje, spočítá, než se to vymyslí. A když si vezmeme, jak nákladný je provoz tadyhle z té jednokolejky, tak zjistíme, že se to ekonomicky vůbec nevyplatí a že bychom se měli do budoucna dávat vlastně úplně jiným směrem. Podívejme se na to, co se podařilo vybudovat společnosti Strings Technologies. Jak jsem o tom mluvila už minule, anebo jste o tom i slyšeli, nic nespadne z nebe, za vším je ohromný kus práce a společnosti se podařilo za necelých 5 let provozu vybudovat už velkou modelovou řadu svých vozidel, které jsou připraveny k tomu, aby vstoupily na dopravní trh. Jako první vlastně přišel na svět ten dvoumístný Unibike, který vidíte přesně tady.
Bylo to v roce 2016, kdy se poprvé rozjel, myslím, 29. listopadu a byla to velká sláva. Já dodneška vidím před sebou to video, kdy pan Junický měl možnost poprvé vidět, jak se mu to po té trase rozjelo a byl to takový krok, kdy už potom jsme čekali nová a nová vozidla, kdy jsme testovali, certifikovali a je to takový ten opravdický začátek toho vstupu vlastně do velkého světa dopravy. Vidíte tady Univind, vidíte tady Unicar, vidíme tady Unibusy, vidíme tady i nejnovější vlastně vysokorychlostní Unibus, který je naší velkou chloubou. A vidíme tady i Unitruck, který slouží pro přepravu nákladů. Jde o to, že vlastně my jsme vytvořili celý systém. Nejenom jedno auto, nezměnili jsme jenom kapotu, nevyměnili jsme volant, ale vytvořili jsme vlastně ve společnosti celý nový dopravní systém od vozidel až po té traťové struktury. Vlastně většina z těchto dopravních prostředků již získaly první modifikace, získaly své certifikáty a vlastně jsou už oprávněny převážet obyvatele a čekají vlastně jenom na to, až se začne sériová výroba, až se začne opravdu stavět, aby mohly sloužit k tomu účelu, pro který vlastně byly vytvořeny. Vývoj naší technologie trval zhruba 40 let. Byla to opravdu dlouhá cesta, kterou pan Junický ušel k tomu, aby si mohl skutečně sáhnout na ten svůj vysněný cíl, aby mohl se svést v tom unibajku. Takže ta trpělivost, o které jsem mluvila, je opravdu obdivuhodná. Ta myšlenka se zrodila v roce 1978 a muselo být provedeno spoustu výpočtů, muselo být zpracováno spoustu projektů a muselo se opravdu vybudovat krůček po krůčku vlastně úplně všechno. Ze začátku to bylo pouze na papíře, ručně malované, později vlastně byly zpracovány i katalogy, kde už jsme byli schopni představovat naši technologii svým známým a blízkým. A v poslední řadě to, co my dneska máme k dispozici, to je úžasné, protože máme nespočetně videí, máme nespočetně prezentací, máme své kabinety, do kterých chodíme pravidelně a kde se můžeme dozvídat všechno, co je v projektu nové, kde si můžeme kontrolovat naše vklady a vlastně kde i podepisujeme smlouvy, protože všechno je zajištěné po legislativní stránce naprosto do posledního detailu. Vidíme, že v roce 2015 vlastně se začala taková nová fáze našeho projektu. V roce 2015 začal takzvaný crowdfunding, to znamená lidové investování. A vlastně zde začíná ta naše možnost vstupovat do projektu a zajistit si nějaké budoucí příjmy, nějakou trvale rostoucí rentu. Náš projekt startupový je rozdělen do 15 etap, s tím, že dneska se nacházíme ve 14. etapě, to znamená téměř na konci startupové fáze. Znamená to to, že lidé mohou vstupovat se svými prostředky a podílet se na celé technologii, na celém projektu. A nejen to, že oni samozřejmě investují a podporují tento projekt, který je ve většině případech jejich srdeční záležitostí, ale budou do budoucna i profitovat ze všech tras, které se zrealizují, budou profitovat z každého zisku, který společnost má nebo bude mít. Tak. Tady máme nějaké fotografie z Berlína, z Inotransu 2018.
Účast vlastně na našich nebo na výstavách, na různých předváděcích akcích, veletrzích je velice důležitá z toho důvodu, aby se o nás dozvěděla i vlastně odborná veřejnost, aby se o nás dozvědělo co nejvíce lidí, co nejvíce zástupců vlád a podobně. Inotrans v roce 2018 již byl druhým Inotransem, na kterém jsme se účastnili. Ten první proběhl v roce 2016 a byl to takový první oficiální vstup společnosti na světový vlastně trh nebo na světové výstavy. Tady vidíme vlastně, jaký byl zájem o to vidět naši technologii v praxi. Ty naše expozice byly opravdu velice hojně navštěvované, i třeba na rozdíl od ostatních expozic, kde mohlo být mnohdy i prázdno, tak vidíte, že tady se vlastně opravdu střídala hlava za hlavou, lidé byli nadšení, prohlíželi si vlastně náš nejnovější model, vysokorychlostní Unibus a bylo možné vlastně se seznámit i s autorem celého projektu, s panem Junickým. Pan Junický si osobně s každým potřásl rukou, osobně s každým prohodil pár slov a bylo možné opravdu se i zeptat na to, co vás zajímá. Pro mě byl opravdu veliký zážitek sáhnout si na ten prostředek dopravní, na toho našeho delfínka, sednout si dovnitř a vidět, vžít se do toho, že brzy tohle všechno bude realitou a že již brzy to bude skutečně funkční. Tady jsme se vrátili ve vývoji trošku zpátky. Je to záběr z toho, kdy se budoval vlastně ekotechnopark v Marině Gorce, nedaleko Minsku v Bělorusku. Neumím si představit, jak velikou musel mít pan Junický a jeho spolupracovníci nejbližší odvahu, když se vlastně do toho pustil úplně sám, bez jakékoliv záruky příjmů, financování, bez toho, aby měl za sebou třeba i vládní podporu. Musím říct, že ta vize, ten cíl musel být tak jasný a ten sen musí být tak veliký, že do toho šel. Tady vidíme, že nestojí ještě vůbec nic, začínají se teprve výkopové práce a je to vlastně celé teprve před námi. Naopak, tady už vidíte reálné fotky z ekotechnoparku dneska. Dnes vlastně se tam prohání 9 funkčních vozidel na různých trasách. Vidíte tady v oblacích Univind, který je nejlehčím vozidlem, které bylo vyprojektováno. Vidíte tady dopravní systém a vidíte také reálné foto z Unibusu, který je určen pro městskou dopravu. Toto jsou záběry z minulého roku, z roku 2019, kdy jsem vlastně i já poprvé navštívila ekotechnopark v Minsku, ale byl to ekotechnopark již třetí nebo čtvrtý v pořadí, teď si nejsem úplně jistá, asi třetí. A každý rok, vlastně, když návštěvníci navštíví ekotechnopark, tak vidí, jak se ta práce posunula dál, kolik nového je opět uděláno a jak se to celé posouvá. Tady vidíte, že byl v roce 2014 položen vlastně základní kámen, byl položen takzvaný nultý kilometr a každý návštěvník ekotechnoparku ho může vidět, může se s ním vyfotit a je to to místo, kde se stýkají nebo otiskují ruce i vládních delegací a vlastně opravdu spoustu lidí ve světě. Lucka se nás ptá, jestli je možné se tam jet podívat a jestli tam může jet opravdu každý. A já s radostí říkám, že ano, je to možné. Pravidelně každý rok v srpnu se otevírají brány ekotechnoparku a vlastně všichni investoři, anebo i noví začínající podporovatelé projektu mají možnost se přijít podívat
a přijít se svést ve vozidlech, které jsou tam proto vlastně určené a otevřené. Takže Lucko, ano, určitě bude báječné, když na další Ecofest pojedeš a vezmeš sebou třeba i své přátelé, blízké, rodinu, protože to je totiž přesně to místo, kde si i lidé, kteří mají pochybnosti, mohou ověřit pravdivost těch informací, které dostávají. Mohou si ověřit, že všechno, co se děje, je reálné a je opravdu velice, velice kladně vnímáno to, že mají lidé zájem se přijet do ekotechnoparku podívat. Kromě toho nultého kilometru, o kterém jsem se již zmínila, tady můžete navštívit i muzeum, vlastně naší dopravní technologie Muzeum Skyway, které bylo budováno vlastně hnedka od samého počátku. To, že bylo budováno muzeum, a že vlastně každý ten krok, který společnost dělá, je tady zaevidován, je tady doložen, je vyfocen. Mě tenkrát přesvědčilo o tom, že to autor projektu myslí skutečně vážně. On si, nebo celá společnost si opravdu dává za cíl, aby každý ten krok byl profesionální, aby se na nic nezapomnělo. A vy tady vidíte takzvané hvězdné nebe, které tady mám na fotografii. Lucko, když jsi tady, víš, co je toto hvězdné nebe, nebo vy noví, víte, co je tím myšleno? Z čeho je tvořeno? Vlastně tady jsou vypsána jména všech investorů, všech lidí, kteří vstoupili do projektu vlastně úplně na začátku, v době, kdy ještě ta vozidla nebyla testována, kdy se o nás tolik nevědělo. A vlastně jsou tady jména všech v uvozovkách odvážlivců nebo nevím, jak jinak to teďka nazvat, kteří do projektu vstoupili a dali tam své peníze, mám pocit, do dubna 2017. Je to takový vlastně hold, který vzdal pan Junický všem lidem, kteří za ním stojí a já si toho velice vážím. Je opravdu velice příjemné se tam procházet a vidět tu spoustu lidí, kteří s důvěrou do projektu vstoupili. Tady už jsme se přesunuli do reálných fotek, které nejsou v Marinagorce. Tady to jsou záběry z Arabských Emirátů, kde vlastně stavíme druhý ten polygon, druhé showroom, aby bylo možné testovat vlastně i v odlišných klimatických podmínkách. Jedná se o Arabské Emiráty, o funkční trasu, která už byla zprovozněna vlastně v loňském roce. Vy všichni, kteří tady jste, vlastně už projekt znáte delší dobu, takže víte, že naše první trasa v Arabských Emirátech byla zprovozněna ve městě Šariach. Tady vidíme záběry ze slavnostního předání té první trasy a víme, že tohle je jenom začátek toho, co se bude v Arabských Emirátech budovat. Tam jsou ty plány ohromné a my jsme za to všichni opravdu velice rádi, protože Arabské Emiráty jsou výkladní skříní světa. Arabské Emiráty jsou opravdu na vysoké úrovni a jsou ti, kteří chtějí budovat všechno nové a jsou otevřeni novým myšlenkám. Vidíme tady vlastně už cíl, jak bude vypadat celý vlastně ten komplex, včetně i univerzity, která se tady staví a kde se bude i vyučovat vlastně dopravní technologie, kterou tady prezentujeme. Tak. Máme tady vlastně ukázku velice úspěšných společností, společnosti Google, Apple, společnost Microsoft, to jsou společnosti, které opravdu každý z nás zná, ale ne každý měl možnost si zainvestovat do těchto společností, když byly na svém počátku. Nebo je tady někdo, kdo si zainvestoval do Apple, když ještě byl
Steve Jobs v té garáži, kde začínal? Nebo je tady někdo, kdo si zainvestoval třeba do Facebooku v době, kdy se s ním začínalo na té studentské koleji? Každý, kdo dokázal v té době chytit svou příležitost, na tom opravdu velice profitoval, dokázal neskutečně zbohatnout. A my tady máme třeba příklad investice Google. Google vlastně za posledních 16 let zvýšil hodnotu svých investic o 999 990%. To je o 5208% měsíčně. Já vím, že se to může zdát neuvěřitelné, že si neumíme vůbec ani představit, kolik nul tam přibylo těm lidem, kteří do toho zainvestovali. A já to tady mám jenom jako důkaz toho, že je to možné, aby si i běžný člověk dokázal představit, že i třeba s malým vkladem je možné si zajistit svoji budoucnost. Zajistit si svoji budoucnost je v dnešní době opravdu velice důležité, protože žijeme v přelomové době, v době, kdy nikdo neví, jak se bude situace vyvíjet, v době po pandemii a vlastně všichni to máme ve svých rukách. Nikdo za nás nic neudělá. A my tady máme možnost opravdu využít té příležitosti, kterou nám společnost nabízí. A pokud si neumíte představit, že by se mohlo štěstí usmát právě na vás, tak to změňte. Změňte to, protože jedině to, co si dokážete představit, k vám může přijít. Takže věřme tomu, že i já jsem ta, která mohla vlastně zainvestovat do společnosti, která roste, která se vyvíjí a i nám se podaří, já jsem o tom přesvědčená na 100%, zhodnotit naše vklady třeba o takovouhle částku za nejbližší roky. Jakým způsobem je možné vlastně investovat do projektu a vstoupit do společnosti SkyWealth Community? V roce 2020 nám pan Junický připravil překvapení, připravil nám balíček za 2020 amerických dolarů a já o něm mluvím, protože má vlastně mnohem vyšší diskonty, než jsou ve 14. etapě běžné. Za tento balíček v celkové hodnotě 2020 amerických dolarů jste schopni si nakoupit 74 740 podílů. Získáváte podíly vlastně uzavřené, startupové, které v tuto chvíli není možné obchodovat na burze, ale v okamžiku, kdy vlastně společnost dojde do konce 15. etapy, tak na základě takzvané konvertibilní smlouvy budou vaše podíly uzavřené převedeny na podíly otevřené a obchodovatelné. Každá jedna taková akcie, každý jeden takový podíl bude mít v okamžiku vstupu na burzu hodnotu 1 dolaru, takže za investici 2020 dolarů jsme v tuto chvíli schopni nakoupit podíly v hodnotě 74 740 podílů. Vlastně dole máte srovnáno, je tady takový příklad dividendy, když by tržní hodnota stoupla čtyřikrát oproti tomu, co jsem teďka říkala. Je tady i možnost vlastně rozplatit si tento balíček roku 2020 na 5 splátek. Není tedy potřeba platit těch 2020 dolarů najednou, ale je možné dávat 404 dolarů měsíčně s tím, že se vlastně malinko sníží ta výhodnost toho balíku, vlastně ten diskont nebo ten násobek toho, co si pořídíte, nám klesne na 35. A v případě, že se nespozdíte za těch 5 měsíců ani jednou se svou splátkou, tak získáte ještě bonus 2020 podílů a diskont se tedy v průměru zvýší na 36.
Tyhle ty balíčky máme zhruba asi měsíc, je o ně opravdu veliký zájem, protože taková příležitost nakoupit ještě veliký podíl vlastně těch akcií nebo těch startupových podílů už nebude trvat dlouho. Když si podíváme na další balíčky, na to, jaké jsou další možnosti investorů, tak určitě pochopíte, o čem mluvím. Nejoblíbenějším balíčkem, který si investoři pořizují, je InnoTrans. Je to balík rozdělený na splátky po $1000, s tím, že první investice tisícová přinese každému 33 tisíc podílů. Pokud si investor rozhodne do 30 dnů pořídit další investici za $1000, tak získá těch podílů už 38 tisíc. A pokud se rozhodne do 30 dnů pořídit si další tisícovou investici, tak již získá diskont 47. To znamená, za každý vložený dolar získá do budoucna $47. InnoTrans je úžasný i v tom, že nemusí skončit na těch 3000, ale je možné si ho prodlužovat vlastně stále a stále, pokud nám neuteče ta lhůta 30 dní. Takže je možné si tam dát čtvrtý, pátý, šestý, sedmý $1000 a to vždycky s diskontem 1:47. Zdá se vám to hodně peněz, které teďka vložíte do projektu? Tady je potřeba si uvědomit, že vlastně vkládáme naše prostředky do projektu, který je světový, který není jenom evropský, jenom český, jenom asijský, ale je světový a má ambice obsáhnout do 10 let 50% světového trhu v dopravě. My ty peníze vkládáme do něčeho, co má smysl, do něčeho, co tady bude opravdu dlouhou dobu a co dokáže zajistit nejen nás, ale také naše děti a celé naše další generace. Pokud by se vám zdálo, že $3000 je pro vás hodně a byli byste třeba smutní z toho, že se nemůžete zúčastnit projektu, tak nebuďte smutní, protože projekt je určen opravdu pro každého a je možné se vlastně podílet na budoucích ziscích již od $25 za měsíc. Pro každého, kdo má zájem a kdo projektu věří, je tady ta možnost otevřená a každý si může vybrat přesně podle toho, co se mu zrovna hodí, co mu zrovna vyhovuje, anebo i podle toho, jak hodně projektu věří. Máme spousta případů toho, kdy lidé začínali na $50 měsíčně, s tím, že si ten projekt nejprve osahali. Podívali se na to, jak funguje kancelář, jak funguje kontakt se společností. A teprve potom, když si ověřili, že skutečně jsou v reálném projektu, tak se vrhli do těch investic vyšších, třeba i $500 měsíčně nebo i $1000 měsíčně. Takže tady je to opravdu jenom na vás, anebo na tom, abyste vlastně skonzultovali ty své možnosti a ty své představy s tím, kdo vás do projektu přivedl. Každý máte vedle sebe člověka, který se vám o něm zmínil poprvé, který vás zaregistroval. A to je přesně ten člověk, na kterého se můžete obrátit, aby vám řekl to. Odpovědi na otázky, které máte, odpovědi na to, co vás ještě zajímá a v čem potřebujete ještě další ujištění. Pokud by se náhodou stalo, že nejste s tím člověkem v kontaktu, máte tady mail, který jsem napsala j.trčková-jirmanová@seznam.cz a můžete opravdu mi ty své dotazy psát, odpovím každému, kdo má nějaké dotazy, koho něco zajímá a kdo chce s něčím poradit. Dnes bych se vlastně ráda zmínila také o tom, že
Vlastně žijeme v zajímavé době. Nikdo neví, jaké bude mít do budoucna výdělky. Nikdo neví, jak se bude dál vyvíjet obchod, jak se budou dál vyvíjet služby. Protože jsme se vlastně před měsícem ze dne na den zastavili a začali jsme vlastně řešit to, že nesmíme nikam chodit, všechny obchody jsou zavřené. Spoustě lidem se zbortilo jejich podnikání, zbortily se jejich jistoty. A tak chápu třeba i obavy lidí, že se bojí investovat do něčeho nového, když nevědí, co s nimi bude. A v dnešní době je možná o to víc důležité si říct, že projekt nabízí také spolupráci. Nejen investici do projektu, ale také to, abyste si na ty své investice případně mohli vydělat, abyste nabídli příjem i někomu třeba ze své rodiny a abyste věděli, že je možné vlastně si zajistit ty prostředky i v nejisté době. Jak jsem říkala, celý projekt je postaven na takzvaném lidovém investování, je to crowdfunding, a vlastně je postaven na klasickém MLM systému. Multilevel marketing zná téměř každý a podle mě je to jeden z nejspravedlivějších systémů vůbec, protože ohodnotí každého opravdu podle toho, co udělá, a ne podle toho, koho má za ředitele nebo jaké má známosti ve společnosti. Každý, kdo do projektu vstoupil, má tedy možnost přivádět do projektu další své kolegy, přivádět do projektu další lidi a být za to náležitě odměněn. Pokud vy vlastně máte vedle sebe nebo už zaregistrovaného pod sebou nějakého člověka, který si zainvestuje, tak získáváte automaticky vlastně 15% z toho objemu vkladu, který ten člověk udělal. Důležité je si uvědomit i to, že těch 15% dostáváte do svého kabinetu, do své kanceláře okamžitě. Není to o tom, že se vám to někde kumuluje a jednou za měsíc dostanete výplatu. Tady, když odvedete práci, tak jste za ní okamžitě odměněni. Těch 15% se vám objeví na takzvaném bonusovém účtu a je možné je okamžitě buď to investovat, jak jsem říkala, vydělat si na svou investici, anebo je možné si je samozřejmě i vyvíst a zpeněžit v měně, kterou zrovna potřebujete v České republice, samozřejmě na účty v českých korunách. Tady jsem ukázala vlastně takový první stupeň. SkyWorld Community má vypracovaný vlastně úžasný marketingový plán nebo systém a partner, pozice partner je vlastně úplně první, kterou dosáhnete okamžitě, vlastně když do projektu vstoupíte. Když vlastně se stanete investorem a podepíšete takzvanou partnerskou smlouvu, stáváte se automaticky partnerem a máte možnost nabízet vlastně účast na projektu i dalším osobám. Další pozicí, na kterou už je potřeba přivést nějaké lidi, je pozice konzultant a já gratuluju Lucce, protože vím, že ho nedávno dosáhla konzultanta, tak z toho mám velkou radost a věřím, že brzy se dostaneš, Luci, i na lídra a dál. Konzultant, když si na to podíváte, vlastně ve svých kabinetech stačí, abyste přivedli dva lidi, každý investici za 100 dolarů a celkovou investici 200 dolarů a vlastně jste na té vyšší pozici. Já to tady mám ofocené právě z našich kabinetů, kde si pak překlikáváte mezi jednotlivými pozicemi a oni se vám tam ukazují podmínky, za kterých je možné vlastně ve společnosti fungovat. Další vlastně pozicí, kterou jsem si tady zvýraznila, je pozice lídr, která už je taková jakoby první, je to takovej odrazový můstek k tomu, aby jsme opravdu pracovali
profesionálně a aby se to třeba stalo i jediným příjmem, který máme, protože skutečně je možné tento multilevel rozvíjet do nekonečna. Na pozici lídra už je potřeba mít své osobní investice minimálně v 200-dolarové hodnotě a přivést do společnosti 3 další lidi do první linie. Celkový objem investic vlastně z té první linie musí být 2000 dolarů a vlastně výsledkem je, že se vaše odměňování rozšíří takzvaně do hloubky. Že už nedostáváte vlastně provize pouze z první úrovně, druhé nebo třetí, ale vlastně vaše provize sahají až do 6. úrovně. To znamená, že vy, když si přivedete své blízké a dáte si je vlastně přímo pod sebe, získáváte z nich 15%. Ale i oni mají možnost dál vlastně pod sebe registrovat lidi do vaší takzvané druhé úrovně, kde na pozici lídr získáváte 7%. A multilevel je o tom, že se šíří níž a níž, takže i tito lidé mohou šířit myšlenku dál a vlastně dostávají vás už na třetí úroveň, kde získáváte 5% z každého vkladu. Pojďme se podívat dál. No a vysněnou pozicí je pozice Top Expert. Zde vlastně, když se vám podaří se na pozici Top Expert dostat, gratuluji teďka Rudovi, který je nejnovějším Top Expertem v České republice, pořadí myslím pátým, takže máme 5 Top Expertů v republice. A to už je pozice, o kterou skutečně stojí za to usilovat, protože zde máte zajištěn měsíční bonus a už se dá říct, že vlastně firma si vás platí za to, že jí věnujete vlastně veškerý svůj čas, že neděláte žádné jiné aktivity a bonus, který můžete získat, je 1500 dolarů každý měsíc. Plus k tomu samozřejmě bonusy ze sítě z první až 24. úrovně. Na to, abyste dosáhli pozice Top Expert, je potřeba mít svou investici minimálně v hodnotě 10 000 dolarů a mít ve své první linii 3 experty, respektive 2 experty v první linii a jednoho experta kdekoliv v hloubce, ale v jiné vlastně větvi. Pokud by jste se zajímali o to, jakým způsobem je možné vlastně profitovat a vydělávat ve společné Scarlet Community. Všechno je uvedeno v našich kabinetech, všechno je uvedeno v partnerských nástrojích a jak jsem říkala, nebojte se požádat o pomoc toho člověka, který vás do společnosti přivedl, protože i on sám má největší zájem na tom, aby vy jste byli úspěšní. Společnost vlastně se tady v České republice, řekla bych, velice slušně rozvíjí a já mám opravdu upřímnou radost z toho, že tady mezi námi panují přátelské vztahy, že jsme tady kamarádi, že jsme tady i napříč sítěmi lidé, kteří jsou ochotní si pomoct a mám velkou radost z toho, když se sejdeme na jednom místě. Pokud vlastně máte člověka, který by chtěl vstoupit do společnosti, nemusí se bát, že na to zůstane sám. Děláme kromě webinářů, které dneska mají prim, díky tomu, že se nemůžeme scházet osobně, děláme pravidelně konference, děláme pravidelně setkání lídrů, děláme i takzvané team buildingy, kdy se snažíme vzájemně podpořit a jsme všichni v České republice otevřeni tomu přivítat mezi námi další členy. Já věřím, že i ta nabídka toho patřit k nějakému týmu může spoustu lidí oslovit, protože máme mezi sebou spoustu lidí osamocených, spoustu lidí, kteří touží někam patřit a my jim máme co nabídnout. Takže mluvme o Skyworld Community, mluvme o strunné technologii pana Junického, mluvme o tom, že máme možnost změnit svět
Máme možnost změnit dopravu, máme možnost zlepšit své životy a máme opravdu možnost být u toho. My jsme se pomalu dostali na konec dnešního webináře a já jsem vděčná za to, že jste si našli těch 55 minut pro to, abyste si vyslechli, co vám vlastně společnost nabízí, co vám přináší. A chtěla bych vám jenom ještě říct, abyste, nebo aby jsme my všichni byli odvážní. My žijeme v době, kdy se nás snaží média ze všech stran strašit, kdy chtějí, abychom se báli. A já tady jsem nedávno četla jedno takové přísloví, že kdo se bojí, že bude trpět, tak už trpí tím, že se bojí. A my bychom se neměli bát, protože to, na co myslíme, to se nám také stane, to nás někam vede a my bychom měli vzít opravdu to štěstí, tu odvahu takhle do dlaní, do svých rukou a jít dál. Děkuji vám všem za pozornost. Jsem ráda, že jsme tady společně mohli strávit tento čas. Přeji vám krásné dny, přeju vám hodně úspěchů, jak osobních, tak i pracovních. A neváhejte se na mě obrátit s dotazy. Dnes večer od 20 hodin je technický webinář, nezapomeňte si ho pustit. A na tomto webináři vás vlastně bude provázet regionální kurátor Milan Trčka, který už se na vás také velice těší. Mějte se moc pěkně. Naschledanou.